Čau, dneska jsme si pro vás připravili Thinking Challenge, takže vám přeju příjemnou zábavu. Mám to strach, že to bude ten musí dělat. Teďka na popení, ale... No právě. Tak buď to bude. Ty šampiony hnusný. Nebo kukuřice. A nebo kukuřice. Ne! Počkej. Kaž, ale oni docela i voněj. Není to hrozný. Kolik si jich mám dal? Šampiony. Kolik si jich mám dal? Žíci ne. Žíci? Ne. To jsem od toho, jak jsem dal, že to nejde. Jako fakt plnou lžičku mám dát? Vůbec nebudeš tolerantní. Já tak dobře, jak to nejde. Na to věci, ten kus. Fuj. Šampiony. Mám šampiony. A jsou tě docela dobrý? Tak. Že tě pochutná? Ne. Kdo mi to dáváš, co jsi to budu jíst? Budeš mít prostě potom, co to dobrý. Tam to je. Trojka, trojka. Teď se robilej ten, tyjo, ty jak. Hej, už na kraj. Nada. A jedeš. Máš mandarinky, když jsi mrchá. Jo! Ale ty žampiony jsou fakt dobrý. Ne, žampiony. Ty divný. Ale že nejsou tak jako hnusný. Ty divný. Jdu fakt někam, ty jo. Jo. Je to takové tvoje. Zavidíš? Jo. Pohodě, viď? Jo, dej si ještě jednou, klidně. Co mě děsíte ty? Tady teď je plechovky. To končíš jí žrádlo a... Ne! Játra určitě. By to, ne, by to bylo jako čtí žrádlo, pří žrádlo, anebo ty játra. Oh. Játra. Jo. Fuj. Ty jsi to byl čtí játra. Mhm. Fuj, tak to je páfa vynusné. Je to šup, ale jen to vidím. Se školu. Já jsem si jenom ochutnala tu máčku. A je hnusná. Je strašně slaná a... Oj. Na ty bych játro? Oj, vem si játro. Ono to je obalím takovým tím hnusným tím. Oj. Oj. To je pak kundíš. Fuj. Špatně mu tam. Dej si. Je to určitě játro. Fakt. Někde nějaký žádný, počítám. Mhm, co to jasné. Ty játra vůbec necítím, kdyby to byl játra. Jenom taková hmota hnusná. Oj. Jibá. Tak jsi na zemi. Pojď. Nejdi to jasný. To není nebo tebe. Ne. Pana. Počkej, počkej. Jo, aha, tak to máš. Jo, pohodička. Ale hrášek je lepší. Je dobrá? Mhm. Ona. Uj, takže jsem měla žampiony a játra. A ty jsi měla mandarinky a kukuřici.
Foi. Jestli tě to? Jo, určitě moc dobře vím, co to je. Přižrádle. Nebo kožičí. Nevím, ale strašně to smrdí. A hlavně... To je určitě psí. Myslíš? Jo, že kočičí je takový hřičí. Máš důvod, proč to s tím obsahy nedělá? To je bez chuti. Je to takový... Ty jsi masičko. No to, tady to maso nemá absolutní společné. Já si já tak nebudete. Dej si kolik chceš. Ne, já to půl kožičky. Já si taky vždycky dám plno. Ale ty, když máš samý dobrý, tak to je úplně jasný. To... Dej si kolik chceš, ale prostě ti už nedám. Ne, to dám. Ale tam jsou kosti. Fakt. Jo. Cože? Jsou tam kosti. Kosti? To jsou žrádla. Jsou tam kosti. Zajímavé, aby tam bylo tvrdýho. No, to je jasný. Devět. Nebo šest? Ne, devět. Tak ale teď se děsím. Doufám, že to je to, co si myslím. Teď se děsím už to já. Doufám. Pak doufám, že to je kočičí žrá... Počkej. Ne, tak to nebude. Já si... Nebo jo. To nebude. Nebude? To určitě broška. Ne! Sedmička kočičí. Myslíš? Mhm. Počkej chvilku. Vychudnejš to jméno. Ne! Jo! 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 Já jsem si fakt myslela, že to... No tak vonilo. To je nějaká rajská, to voní. No já jsem právě myslela, že to bylo. Jo! Tak to jsou... Dám ti až potom, co si dělám ty fakt. Nejpa, je to správně. To nebylo špatný, bych řekla. Vole. Foj. Bylo to mačka, jak se skákám. Pěkně hnusná. Jo. Já... Co děláš, to štá? Aha, sorry. Já už nemůžu to ani nic jinýho, než si to kolik ničeho nekoupit. Než se koupit nějaký lepší. Jedenáct. Jedenáct! Oh, ne, jsi špůjá. Já ho chtěla. Kročem bude mě něco dobrýho. No tak zjistím, že bude strašně hnusné. Nepá hnusně, ale bude dobrý. Já tomu věřím. Co uděláme pak? A náhodou máme už kukuřici, máme tu nějaká. Asi se mohli udělat nějaký salát. Hmm. Hele jo, to zbrzdí. Hele, no to je dobrý tohle. Spokojená? Mhm. Přebiješ kříža. No fuj. Já jsem si dala žičku. To bych pak nedala. Šest. To bylo prostě. Nebyl ananas. No tak to byl ananas, ale byl to velký. Čau. Měli jsme si na tom si takovou tu automatickou, že si dělat. Já si neumím. Ne, ty automatky se jenom položíš, že ho to dělám. Jo, aha. Ale to otečený. Ne, ne, ty, ale já mě nevydělávám. Tak. Já už jdu. Anana. Ne, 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 jo, jo.
Ale jestli chceš něco na snídaní, tak to nejdej tu už. Dobrý, ale no. Parto. Parto. To je to psa, to je hrozně těžké. Takže jednička, dvojka, pětka, sedmička. Nejhorší konze. Vyhrádlo. To je ta kočičí. Jo. To je úplně jasný tohle. Já jsem to leva. Potřebuješ to prosím. Ne, tohle to je psí, tam to bylo kočičí. Ne, já ne, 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 určitě, protože... Tady je trošičku ty... Ne, to je psí, protože tam bylo pasta, jakoby pata? Pasta, jakoby. No, pata, nebo jako ono se tam nadává. To je psí 100%. Tak toho nedám. To je fakt tak hnusný. Tak se to ochotný. Ne, dobrý, já si myslím, že to zvládnu i bez toho. Ne, nebo... Pojď! Na to cítím z toho! Ne! To bych se ani vlastně mu psovi nedala. Fuj, to čvachta! No, mi to bude chutnat ty. To si děláš srandu ze mě. Ne. Co špatného mě ještě může potkat? No já už nevím, co tam je všechno. Jaké mám? Tak. Tak. To už ani tak nevím. To prostě je to není. Vidíš? Smrdíš jak... Smrdí tě trošku jak mýmu psovi. Ani to není tak hrozný. Jako kysyně. No. Fuj, to fakt i do nízko, jak kysyně dohromady smrdí trošku méně než tobě. Fuj. No ne. No ne. Hruštíč. Pravá. To zkáš srandu. Já nevím, co tam ještě má být. Já taky ne. To tam je ta obrovka. Kdyby jsi dělat jednou poštěstěla. Tak jako, měla jsem akorát tu nějaká. Ty žampy mě taky byly docela dobrý. Ale... To je úplně štěstná. Játra... Obrovské. Ale játra a tu jako stížená. Fuj. Já už vím, co to je. Ty pojď, jak jde. Mám se bát. Já vím, co to je. Já se těším. Co tím mám sedm? To je úplně nejvíc, až to je. Já si nevím. Počkej. V tom případě jedničku, jo, teda se potvrdím. Jedna. Překvapivě. To je, to víš. Mm-hmm. Já jsem to teď. Ne! Fuj! Nakládám jen čata. Loupaný rajčata. Loupaný, fuj.
A to já možná zkusím jíst to určitě, mě to fakt zajímalo, jak to je. Uj, ta umáčka ten... Nemusím jíst to rajče, jestli to, to nedáš. To je vyští kosti semena. Fuj. C'est bien caché, ainsi soit-il, plus fort que moi, si loin de tous ceux qui n'y croient pas. Je nous revois quand le soleil se lève et dans la nuit. Takže tím to bychom tak právě chtěli zatočit. Ty jsi blbá. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like. Jestli nemáte odběr, dejte nám prosím odběr. A těšíme se na další video. Ahoj. 100, jak to úplně do toho? To je úplně spůj. Oh.